Dobrý den, a opět vás tam další videa. Dneska mám pro vás tip na rychlou opravu. Jedná se o kou speciální hmotu, je to dvousložkový epoxidový tmel. Určitě se vám už někdy stalo, že jste měli uštíplej kus dřevotřískový skříně, klasického dřeva, uštíplej k podlahy, nábytku, vlastně čehokoliv, co se týká dřevěných materiálů a skoro dřevěných materiálů. Tak jak takovou věc snadno opravit a co je k tomu potřeba, tak na to se podíváme v dnešním videu. Jdeme na to. Určitě někteří z vás namítnou s tím, že se dá opravit jinak. A to třeba kašičkou z lepidla a pilin a tak dále. Ale upřímně, kousek uštípí dřevotřísky, vytrženýho pantu z dřevotřísky, různě uštípí kousek skříní, nábytků, jak z masivů a jiných materiálů, co se týče dřeva, prostě jak snadný opravit není. Nemluvím o tom, že ne všichni mají doma piliny, hobliny, dřevný práh a lepidlo. Ale ve finále stačí tak málo, prostě duchy dvou tmel ve obyčejný měkký tyčince. Takže si ukážeme ty různé postupy a drobnosti, jak tento ml funguje, pracuje, a jakým způsobem s ním vlastně můžeme pracovat a co všechno zvládne. Takže jdeme k samotným videím a ukázkám. Pro ukázku tady máme takový tři běžný materiál, který se vlastně vyskytují <laughs> při výrobě nábytků. Dřevotříska, překližka, a masiv, smrková spárovka. Do všech těch materiálů jsem si sukovníkem udělal dírky, ať už na hranu, vlastně, kde je to kraj samotného, dalo by se z nábytků, a pak doprostřed skrz, kde se vlastně vyplnil otvor, ať už po šroubu, přesně sukovníku nebo čemkoliv jiným, co vlastně bylo použito. Materiál je vlastně jednoduchý na obsahu, smíchá se složka A a složka B, což je všechno v té tyčince. Mám jemnější obal a vnitřní obal, akorát si uříznete svým způsobem, jak kdybyste řezali salám, kousek materiálu, kolik budete potřebovat. Je dobrý na smíchání použít rukavice samozřejmě. Takže styčky, kde uvidíte při řezu vlastně samotné dvě složky. Takže si uříznete takovou, takový množství, který budete potřebovat. Je dobrý se ale bacha na to, aby vám tyčky nevysychaly. Odstraníte, Míte složka A, složka B, jak vlastně začnete míchat dohromady, tak se materiál spojí a zároveň s tím i aktivuje. Po samotném vlastně smíchání materiálu nebo těch dvou služek je materiál aktivní 15 až 25 minut, zase záleží na okolní teplotě. A to se tvarovat, vlastně přizpůsobovat tomu materiálu, kam ho potřebujete vlastně nanést, mačknout, sadit, to už je na vás. A po hodině zase přibližně, zase opět podle okolní teploty, se dá už materiál brousit, nejen brousit, ale dá se hlavně i natírat a vlastně přetírat barvou, kterou potřebujete, což je velký plus. Uvidíte, že i na papírový dřevotřísce, která se potom obrousně nějakým způsobem opracuje, se další části videa ukáže, že se to dá zamaskovat a není s tím problém. Jak jsem říkal, po zhruba hodině se dá materiál přebrousit a zůstane vlastně nějak takhle Krémová barva, jakoby s plynama, v fózovkách to vypadá. A už bez problémů můžete dál pokračovat vlastně v práci. Přebrousíme si i dřevotřísku. Dřevotříska má na sobě vlastně papírovou tapetu. Teďka většina nábytku, když nekoupíte masiv, je takhle divně vyrobená. Ale je to o ceně. Ale zároveň i o kvalitě. Proto se vlastně jako tyčka může hodit, když něco uštípne nebo vytrhne. Teď si provrtáme masiv zároveň s tmelem. Ta konzistence té hmoty je přirovnávání to jakoby dřevu. Je to tak lehonce, nechci lepivý, ale ta struktura je taková zvláštní. Jsem způsobem pružná, protože uvidíte, že tam teďka na růl hrud dotáhnu. Vlastně materiál neprasknul, neroštípnul se. Materiál se nemá ani smršťovat, má být odolný vlastně povětrnostním vlivům. Tady s tím taky by neměl být problém. Nemám vlastně už nějak žádným způsobem pracovat. Tady jsem se nadspal vrut, my dáme zpátky a uvidíte, že vlastně dělám to na půl vlastně v masivu, v tom smrku. Z druhé strany vidíte, že to není vytržený, nějak jako by rozsypaný. Není to nic jiný, než vlastně samotné dřevo. A z vrchu uvidíte, že se zamačklo do samotného materiálu, tak jako by se zamačklo do samotného masivu, protože to vlastně je půl na půl, jako jsem říkal, s masivem. Jak jsem říkal, materiál se dá krásně přetírat takže nevadí to ničemu a není to žádnou branou strukturu, takže bez problémů přetřete a můžete dál pokračovat. Samozřejmě taková drobnost, že potřebujete někde na rohu něco uštíplýho, pak dlátíčko, i to lze, jak vidíte, odebrat materiál, drží to a drží to vlastně dost <laughs> schodně, jako drží samotné dřevo. Jak už jsme si říkali, je překližka tam není problém, ale za mě nejzajímavější v řešení vlastně samotný dřevotřísky a rád by těch materiálů, z kterých se teďka vyrábí většina nábytku. Vydrží to i ráno, rány kladivem, ale za mě v podstatě důležitější je to, že se vlastně vyštípne takhle část ty dřevotřísky, samotný skříně i stolu, bohužel dneska už se dělá různě, tak se dobře opravit a nahradit, a uvidíte ve finále, že nepoznáte ani, že byla provedena nějaká oprava. Klasicky uštíplá dřevotříska, podle mě z vás hodně lidí zná a určitě viděla i na nábytku, který má doma. Takže bez problémů, zase se smíchá dvou složka, pořádně sám vecpe, musí být samozřejmě předtím očištěný, tenhle sám pořádně vecpe, nechá se zase zavadnout, přebrousí se, a tam většinou u těch materiálů se je A ty tapetované dřevotřísky je kámen úrazu, že vlastně ztratíte barvu a budete řešit jak, jak s barvou a jak vlastně na to, zvlášť pokud máte nějakou rádoby strukturu dřeva. Máme přebroušeno, zničili jsme si vlastně svým způsobem kus nábytku, že to bylo někdo viditelně, ale dá se to bez problémů přetřít. To je ten roh vyštíplej takže lze vlastně opravit i ty samotní rohy a pevnost bude stejně kvalitní, jako je kvalita dřevotřísky. A pak opět šikovnost mé dcery, kterou už jste mohli vidět v několika videích a vidíte, že nepoznáte rozdíl, kde to vlastně bylo. Takže za mě to je super tip na opravu, kterou zvládne každý, kde je normálně zručný. Tak to na to říkáte, líbil se materiál? Můžu slíbit, že už právě při připravil další videa a to na zase jiný dvousložkový epoxidový tyčky, ať už na opravu kovu nebo plastů a různých speciálních materiálů, co jsou třeba v kontaktu s vodou. Příprava bude trvat trošičku díl, protože to zkouším venku, nechám tomu nějaký čas, dny, týdny, měsíce, aby se materiál projevil, jak se chová dlouhodobě ve vodě nebo na slunečním svitu. Takže není to zkouška hora akce chce horsta, ale jako vždycky prověřuju a zkouším, abych mohl reálně odpovědět, a pak komentovat, vlastně, jak materiál funguje. V každém případě, opět jsme na konci videa. Doufám, že se to líbilo. Jako vždycky, odkaz na materiál najdete pod videem. A nezbáváš vám poděkovat za váš čas, případně dotazy, komentáře a opět u dalšího videa. Těšte na shlánu. Mějte se hezky.